Zvol nejlepšího. Tým hvězd. Na fotbalovém stadionu Viktoria Otrokovice a u sledování Tým hvězd TV vás zdraví Petr Kopčil. Dnes naposled. A důvodem můžou být i brutální letní teploty. Ty jsme zažili právě v Otrokovicích. Kdo mohl, chladil se. A jen ti největší tvrďáci, jako třeba náš patron soutěže František Hubáček, si dokázali povídat nejen o fotbale přímo na sluníčku. Domácí a hosté? Že hosté tu 5. No, já si myslím, že Kudlovice vyhrají. No. 2-1, je to 1-1, tak Kudlovice, že vyhrají, že se udrží. Hrají o záchranu, Moravanu nic nejde, takže Kudlovice budou bojovat do konce. No, vyhrajou 2-1, za chvilku dají ještě jednu branku, pokud ji teďka nedostanou. Nejlepší hráč, nejspíš brankář domácích. Z hostujícího celku, nevím, jak se ten Ogara jmenuje, bude nejspíš ten, co dával branku. Já fandím Kudlovicím a věřím, že 3-2 vyhrají, že to dopadne jako 3-2. Tak fandím, to jasné, že Viktorce Otrokovice, jo, a typuju 4-1, že vyhrajeme. No nic, tak nejdřív tobě. Byl vybraný nejlepší hráč zápasu. Já vím, že ten smutek je asi dost veliký, nicméně to musíte překonat. No, tak, že se stalo v životě mockrát, že jsme zastoupili, jestli to tak je. Ale ber to jako pozitivně, protože jsi mladý a nakonec já si myslím, příští rok můžete postoupit zpátky a aspoň budete slavit. Takže ať se daří, aspoň takovou drobnost a tady můžu poblahopřát vítězství. Byli jste asi o co si lepší, když teda musím říct, že soupeři dřeli, jak to šlo, ale prostě uhráli jste to, takže gratuluju k vítězství. Díky moc. Počasí se vyloženě vydařilo. Mediálními partnery jsou Zlínský deník, Rádio KIS Publikum a www.vychytané.cz.